Čau tradere, vítej na kanále AA Trader. V dnešním videu si klasicky rozebereme graf Bitcoinu, podíváme se na tu aktuální market structure, řekneme si něco k tomu vývoji, jako vždycky prohlídneme různý timeframy, podíváme se i na setup, který jsem otevíral v pátek, myslím, pátek večer, a podíváme se teda, jak na základě čeho jsem vybíral, jaký konfluence jsem tam sledoval a kde přesně jsem vstupoval. A samozřejmě si na závěr pak řekneme, jaký aktuálně mám připravený setup, jestli teda nějaký mám a jaký očekávám cena. Takže začneme nějakým tím shrnutím. A jenom tady odmažu ten setup teďka. A vlastně my, když jsme byli v pátek někde tady v těch úrovních, tak celou dobu jsme tady drželi tenhle ten uptrend. Ten uptrend mám zaznačený jakoby ty highs a lows tímhle s těma bílejma liniema. Jsou to pro mě jakoby signifikantní highs a lows. Tady teda mi chybí ještě tahle, jakoby tohle to první. Že tady máme high, low, high, low, high, low, high. Tohle to byly jakoby highs a lows, který pro mě byly podstatný v tom, jaký trend budeme dodržovat. Ve chvíli, kdy breakneme tohle to low, tak je to pro mě změna toho trendu a už nebudu bullish, ale budu bearish. Takže ve chvíli, kdy my jsme tady vzali likviditu, breakli jsme tohle to low, tak v tu chvíli já už jsem začal jakoby přemýšlet o shortech, s tím, že teda tady jsme pak vypumpovali sem a potom, co jsme byli tady, tak tady jsme krásně zareagovali z gapu, ještě k tomu jakoby z téhle úrovně, kde byly i předchozí highs, takže taková, no, jakoby je to další taková mini konfluence navíc. Dá se to brát totiž jako rezistence, i když já jakoby na základě rezistencí a supportu netraduju, ale prostě můžu to zmínit takhle aspoň. A ve chvíli, kdy tady přišla ta reakce směrem dolů, tak co jsme tady měli dál, tak měli jsme tady vlastně zase výběr likvidity, zásah nějakého gapu, takže teoreticky se to dalo shortovat odtud, ale já jsem tady to neshortoval, já jsem shortoval, až když jsme byli vlastně tady. Proč jakoby až odtud? Protože tady mám pocit, že buď mi to ujelo, nebo jsem ještě jakoby ten setup neměl připravený. A potom, co jsme vlastně tady vzali tu likviditu nad těmito highs, přišel tady impulzivní pohyb dolů, který vytvořil zase nějaký gap, breaknul směrem dolů. Tak potom, co vlastně tady vzniklo tohle, tak já jsem čekal na nějaký pullback zase. Ještě když tohle odstraním a natáhnem si tam Fibonacciho jenom jakoby takhle z těch úrovní, tak zase jakoby chtěl jsem brát pullback z premium zóny, jelikož chci shortovat, tak chci shortovat z premium zóny, což je tady ten vršek. Tím pádem, jakmile jsme se dostali sem, tak já jsem tam hledal jakoby nějakou konfluenci na vstup. Teď nevím, na jakým timeframe to bylo, ale projedem to, aby jsme si to ukázali. A jo, vlastně ve chvíli, kdy my jsme teda udělali nějaký high, low, high, low, tady vlastně na tom nižším timeframeu je dokonce jakoby víc to vidět, já jsem to hrál podle tohohle z toho, to znamená, že takhle na tom vyšším jsme byli v premium zóně a když se podíváme na ten trend na tomhle z tom malým timeframeu, teď možná to byla i trojka dokonce, sakra, jo, mě zmizel teďka ten, ale tady je to, dobrý, tak když se vlastně podíváme sem, tak tady máme to high, to je signifikantní high, který vybralo likviditu, potom přišel breakout směrem dolů, tady těch lows, takže sebrání likvidity, breakout dolů, zase nějaký gap tady vzniknul, tím pádem tady máme signifikantní high, tady máme signifikantní low v tuhle tu chvíli. Potom jsme dali pullback, zase, když si natáhneme Fibonacci retracement, tak můžeme vidět, že ten pullback byl krásně zase do té zóny Optimal Trade Entry, což je mezi Golden Pocketem a 786, tady přímo jakoby ta 705, to je přesně prostředek těchto dvou zón. A odtud přišla brutální agresivní reakce směrem dolů. Krásný gap, krásný breakout, tím pádem zase, potom co jsme to tady breakli dolů,
tady vzniknulo nový lower high, signifikantní, protože vzalo likviditu, impulzivní pohyb s gapem, takže zase signifikantní high. No a potom, co vlastně jsme tady vytvořili tohle low a začali jsme se vracet a vrátili jsme se vlastně nad 50% od tohohle z toho high po to nejnižší low, které vytvoříme, tak ve chvíli, kdy se dostaneme na těch 50%, tak většinou už tohle to bývá jakoby potvrzený low. A tím pádem já už jsem měl nataženou vlastně takhle Fibonacciho, nebo natažený Fibonacciho retracement tool a ve chvíli, kdy přišel ten pullback tady do tohohle z toho gapu s tím, že tady ještě byla ta optimal trade entry zóna, tak tu chvíli já jsem vstupoval v 17.17, myslím, nebo v 17.16, o minutu později jsem to házal na Discord, že jsem teda vstoupil do shortu, short vypadal takhle, nebo já ho tady měl vlastně uložený, tak si ho ukážem, tak, short vypadal takhle, i když jakoby ten setup mohl být hrát, jakoby, nebo mohl se mohl hrát agresivněji, a to tak, že vlastně z pohledu tohohle z toho trendu, který jsem vám tady teďka ukazoval, tak vlastně bychom neměli překonat tohle z toho high, odkud vlastně mám natažený ten Fibonacciho retracement tool. Ve chvíli, kdy já tady vstupuju na základě tady toho, tak teoreticky jsem měl dávat stopku sem, jenže já jsem to chtěl hrát víc safe a stopka safe mi přišla nad tohle high, protože tohle z toho high vybralo likviditu tady nad těmito highs, přišel impulzivní pohyb dolů a byl to hlavně jakoby breakout na vyšším timeframeu, to znamená pro mě prostě důležitější tohle high. Tím pádem jsem hrál jakoby dlouhou stopku až tady, se vstupem tady, no a s targetem, target, tady mám dva, jeden tady tohle z toho low a další až tady 50 400. Hned si řekneme, proč jsem volil to, co jsem volil, jenom to tady zase trošku vyčistím, tak, vstupoval jsem teda tady, stopka tady a target první zde. Vycházelo mi to přesně 2:1 nějak. Není to úplně ideální, ale jak říkám, měl jsem targety 2. Ten jakoby celkový setup vypadal takhle. 4:1 nebo 1:4, ale první target jsem měl najisto daný tady. Volil jsem tady tu úroveň právě proto, protože když se podíváme, když si to oddálíme, ani nemusím zvyšovat time frame. Tak jak jsem tady zmiňoval ty signifikantní highs a lows, který určují trend, tak tady jsme to breakli dolů. Ve chvíli, kdy jsme to tady breakli dolů, tak pro mě to byla změna trendu, pak přišel pullback vlastně do té optimal trade entry zóny, tady když to natáhnu jenom tak od boka, tak vlastně tady přišel pullback zase do téhle z té zóny, odkud přišla reakce. A jelikož odtud přišla reakce, dá se říct i ukázková, protože vlastně vzali jsme likviditu, impulzivní pohyb dolů s gapem, takže všechno jakoby, všechno tak, jak si to klasicky odškrtáváme, tak vlastně ve chvíli, kdy se vlastně stalo tohle a já jsem vstupoval tady, tak jsem očekával, že bychom měli jít pro tohle z toho low, protože tady máme high, low, high a očekávám automatický pokračování toho trendu, to znamená očekávám pohyb sem dolů. Takže proto ten první target byl volený tady na tom signifikantním low, protože to za mě bylo, jakoby, nechci říct jistota to není nikdy, ale prostě pokud by pokračoval trend, tak tam prostě musíme dojít. Takže takováhle byla myšlenka u toho setupu, no a pak jsme teda tady vyklesali, já jsem další target měl na 50 400 dolarech, to bylo z toho důvodu, protože když se podíváme takhle na hodinový ten, možná to tady vyčistím, tak, když se podíváme takhle jakoby na ten graf, jak to vypadá, tak já jsem měl target tohle z toho high, úplně to nejvyšší high, protože zase, když se mrkneme, jak to vypadá tady máme nějaký brutální uptrend, já to možná dám 4 hodinu, ať to nemám tak roztáhlý, tak, tady máme brutální uptrend, zase, high, low, high, low, high, low, high. A takhle vám teďka značím ty signifikantní highs a signifikantní lows. No a když si natáhneme Fibonacciho zase od toho low, které bylo poslední signifikantní, po to nejvyšší high, které jsme vytvořili, tak jakoby moje myšlenka je taková, že když tady přichází pullback, který už jsem očekával na základě toho, že jsme tady měli vlastně bearish market structure na těch různých timeframech, tak vlastně
jelikož jsem očekával pullback, tak za mě ten pullback dává smysl pod 50%, protože to znamená, tady máme discount zónu a pokud vlastně přichází pullback, tak dost často bereme prostě těch 50% a až potom se ta cena otáčí nahoru, protože velký hráči jakoby nenakupujou prostě tady v té zóně, ale vždycky nakupujou tady v té zóně, jakoby když samozřejmě longujou. To znamená, že vždycky, když se dostaneme, nebo když je tam ten pullback, tak vždycky očekávám, že zasáhneme equilibrium, nebo dostaneme se pod, a pak případně odtud přichází první reakce. Další úroveň, která jakoby je pro mě podstatná z hlediska takhle pullbacku, tak je vždycky předchozí high. Protože když máme to předchozí high, tak většinou ta cena, když jede ta cena, tak ty pullbacky choděj na úroveň toho předchozího high. Takže vypumpujem, boom, pullback sem. Nebo jakoby minimálně na to předchozí high. Samozřejmě může to být i hlubší, ale většinou se prostě dotkneme toho předchozího high jakoby tím pullbackem. A proto jsem vlastně na základě toho i volil ten target, protože měli jsme tady equilibrium, měli jsme tady to předchozí high, tím pádem tohle to pro mě byla zóna, kde jsem očekával, že bychom se teoreticky, nebo kam bychom se teoreticky měli dostat. Samozřejmě mohli jsme vyklesat daleko níž, to je možný, ale já jsem očekával primárně, že prostě zasáhneme tohle z toho high a equilibrium a potom třeba budeme pokračovat vlastně v tom uptrendu, který když se podíváme, tak máme vlastně tady a pak bych čekal, že vezmeme tohle z toho high, takže pak bych ve chvíli, kdybychom zasáhli tady tu úroveň a přišel by tam nějaký long setup, tak by to byl krásný long setup s targetem zde, se stopkou prostě někde pod tím, záleželo by na tom vývoji. Ale jak můžeme vidět, tak jsme se otočili těsně předtím. Zase, jako máme tady samozřejmě nějaký gap, zasáhli jsme téměř polovinu toho gapu. Dá se říct vlastně, když to stáhnu na hodinu, tak jsme vybrali vlastně tady zásadní likviditu, odkud pak přišel impulzivní pohyb. Takže jsme vlastně vzali likviditu pod celou touhle s tou konsolidací a potom jsme jeli nahoru, což samozřejmě jakoby stát se prostě mohlo, ale já jsem čekal, že prostě zajedeme až pod těch 50%. Tím pádem já jsem tady neukončoval ještě ten setup. Zároveň jsem ještě sledoval jakoby ten vývoj tady v tom průběhu. Když se podíváme, já tady odmažu jakoby ty zbytečnosti, ať to za stolik nemáte. A když se podíváme vlastně na tu price action, tak co mi tady právě dávalo smysl, tak tady jsme vybrali teda likviditu, přišel impulzivní pohyb nahoru, ale co se tady stalo? Jsme na hodinovce a tady jsme jenom vybrali likviditu nad tímhle s tím swing high, zaplnili jsme gap, neuzavřeli jsme ani v něm, vlastně uzavřeli jsme pod ním a pak tady přišla reakce dolů. Já jsem jakoby do té chvíle, co jsme byli tady, tak jsem čekal, že klidně budeme pokračovat dolů, protože tady mi dávalo smysl prostě furt pokračování v tom downtrendu, protože jsme se ještě nedostali pod těch 50%. Ale tady vlastně jsme pak zasáhli jenom zase, když si natáhneme od low po high, tak můžeme vidět, že jsme zasáhli, já nevím, golden pocket a potom jsme zase jeli nahoru. Za mě, pokud bychom uzavřeli tady nad, tak pak při tom pullbacku tady byl nějaký long setup, ale tím, že jsme neuzavřeli nad, byl to jenom výběr liquidity, tak za mě to vypadalo spíš, že budeme pokračovat. Takže proto jsem ani neukončoval short, nebral žádný long nebo nepokukoval po longu. Teďka, kolik je hodin? Jo, 6. Já jsem vlastně 50% té pozice jsem mu prodal teda na tomhle s tom low, tam byl nějakých 200%, nebo něco málo kolem toho, nebo přes. Pak dalších vlastně jakoby čtvrt té pozice, tak jsem uprodával, když jsme byli, vycházelo to 1:1, vlastně tady, jak jsem to bral, tady byl stop loss, tak někde tady jsem bral, někde tady, jakoby v těch úrovních, kde jsme byli, tak tím, že už jsme tady vystoupávali, tak já jsem tady bral část pozice s tím, že jsem stop loss ze vstupu posunul do ztráty normálně na ten původní stop loss, protože jsem si říkal, že teoreticky tím, jak tady jsme šli nahoru, tak to vypadalo na to, že jdeme pro tu likviditu sem, a pak, že bychom mohli pokračovat dolů, protože
i když bychom šli takhle a stalo by se tohle, tak furt bychom tady dodržovali ten downtrend, protože tady máme high, low a pokud jsme se dostali sem, tak jsme vlastně jenom vybrali likviditu a teďka klidně můžeme pálit dolů a furt je to vlastně ten downtrend neporušený. Tím pádem tohle to mi dávalo smysl, jenže teďka těsně před videem jsem to ukončil, protože upřímně se mi už nelíbila ta price action, že jsme tady takhle pumpovali. Já jsem čekal, že jakmile vyberem likviditu, takže právě se stane něco takového, že tady bude prostě takováhle svíčka dolů. Tím, že nebyla, tak jsem tady v té konsolidaci to ukončil. Bylo to asi 17% profitu těch zbylejch, jakoby ta zbylá čtvrtka té pozice. Takže čistě teoreticky vlastně všechny části, co jsem mu prodal, byly v profitu, i když ta poslední byla, dá se říct, téměř na vstupu, protože tam byl nějakých 17% zisk. Takže sotva na poplatky. No a teďka, jaký je teda aktuálně plán? Nebo jak na to aktuálně nahlížím? Tak za mě zásadní teďka úrovně, nebo jak bych určitě chtěl mít zakreslený graf, tak je tady to. Tohle je vlastně pro mě úplně dostačující na to, abych já tady dokázal vykouzlit nebo vykoumat, co a jak tady budu očekávat. Takže za prvý, dokud držíme pod, tak pro mě je ten potenciál směrem dolů. Dokud držíme pod touhle úrovní. Jakmile prostě vezmeme nahoru, tak už čekám, že prostě to je pokračování a jede se bůh ví kam. Ale dokud tady držíme pod touhle úrovní, tak je to za mě stále prostě shortový. Možná taky, pokud tady, jak máme ten vývoj aktuálně, teď se uzavřela hodina, takže teoreticky by nám tu mohl vzniknout nějaký gap, takže tím, že jsme tady vzali nějakou likviditu, přišel impulzivní pohyb dolů s gapem, teoreticky, pokud by tady vzniklo něco takového, že vezmeme likviditu, tady máme třeba nový gap, tak pokud bychom tady vzali likviditu, zasáhli ten gap, pak by přišel pullback do tohohle z toho gapu, který tady ještě jakoby není, ale uvidíme příští hodině, po závěru, tak pokud by tady vzniknul ten gap, takhle by přišel nějaký pohyb dolů, pak pullback, zase, když si pak natáhneme takhle equilibrium, tak tady máme krásně zase golden pocket. Tím pádem, pokud by se stalo něco takového, tak asi tady bych byl ochotný hledat nějaký short pozice, nějaký vstupy do shortu, s tím, že stopka buď tady, nebo samozřejmě až tam nahoře, ale to je relativně daleko, s targetem tady vlastně na těch 50%, případně teda tady to high. Takže nějaký takovýhle setup si dokážu tady představit, že bych tady chytal. Byl by to setup, dejme tomu 1:2.5, že mám tady teďka 2.9, ale kdybych bral stopku až tady, teoreticky o něco jakoby dřív bych obral, tak prostě setup 2.5. Není to nic extra, ale za mě dává tady ještě smysl tady ten setup, protože je to jakoby ve směru toho aktuálního biasu, protože aktuálně jsem bearish. Z pohledu ale těchto timeframeů, samozřejmě, když se podíváme na monthly nebo weekly, když se podíváme na monthly, tak tady jsme jasně bullish a monthly mi aktuálně ukazuje, že klidně můžeme jít sem, že vlastně tady překonáváme zatím ten gap, uvidíme, jak to bude na konci února a teoreticky prostě jdeme na all time high, to já tady vidím z pohledu monthly, že já jsem čekal, že vezmeme likviditu, pak přijde třeba pullback na těch 32 tisíc a odtud by byl krásný long na all time high, případně na to high, které bychom utvořili. Ale tady můžeme vidět, že furt jedeme nahoru, tím pádem z pohledu monthly prostě bullish, to je jasný. Z pohledu weekly tady taky není co řešit, tady jasný uptrend. Daily uptrend, tady ještě vlastně s tou konfluencí, že tady jsme vzali zásadní likviditu, přišla tady reakce z weekly gapu a impulzivní pohyb prostě nahoru. Takže tady za mě je to agresivní uptrend i z pohledu daily. A proto jakoby, co se týče nějakých delších pozic, tak se samozřejmě přikláním radši k longům. Ale když jakoby na nižších timeframech prostě to ukazuje short, tak samozřejmě předpokládám, že prostě je to jenom pullback. Na tom daily timeframeu je to prostě jenom pullback, tady máme, sakra, překlik, tady máme
daily gap, zase můžeme vidět, že jsme zasáhli ten gap, teoreticky můžeme pokračovat dál. Jak už jsem zmiňoval v minulých videích, teď nevím, jaký to bylo, ale určitě, kdo viděl, tak takové, jakoby ty reakce z gapu, jakmile prostě máme agresivní trend, tak většinou prostě jenom zasáhneme ten gap, který máme teda tady, a pak prostě jedeme dál, vytvoříme nový gap, zase pullback do něj a pak zase pokračování nahoru. Většinou, jakoby, když máme prostě agresivní ten uptrend, tak ty gapy jsou docela přesný, nebo jsou přesný, takže tady klidně už se může stát, že budeme pokračovat nahoru, že už to byl vlastně dostačující pullback, ale za mě prostě je to ještě na tu cestu pro tohle low. Svým způsobem vlastně, když tak na to koukám a přemýšlím nad tím, tak máme tady nějaký high, low, high, low, high, a ve chvíli, kdy vlastně pojedeme dolů, nebo ve chvíli, kdy jsme tady vypálili nahoru, tak v podstatě tady se nám teďka vytvořilo signifikantní low, pod kterým je spousta liquidity, pod kterým je spousta stopek, protože každý, kdo tady longoval tu cestu nahoru, tak má pravděpodobně stopku tady. A i z hlediska jakoby toho, že jsme nezasáhli těch 50% a nedostali jsme se prostě sem do toho spotku, tak za mě dává smysl, že bychom mohli dojít ještě pro ty stopky. Takže já tady, dokud prostě nepřekonáme tohle z toho high, tak já tady budu přemýšlet spíše o shortech a budu se snažit chytat nějaký shorty, protože za mě prostě dává smysl tady jít pro tohle z toho. Zároveň by tady vzniknul, já nevím, nějaký bearish channel, něco takového. Takže určitě mi dává smysl, že bychom mohli jet dolů, vybrat to tady, retestovat tuhle úroveň, zaplnit vlastně tenhle ten celý gap. A ve chvíli, kdyby přišel nějaký breakout nahoru, boom, breakout market structure, nějaký novej gap, tak long z toho pullbacku, z toho gapu, se stopkou tady pod tím low, s targetem klidně až tady nahoře, něco takovýhleho. Tak, nějaký takovýhle setup si dokážu pak představit. Takže tohle je v podstatě takový můj primární nebo vysněný scénář, který aktuálně, nebo vyhlídnutý, který mám. Tohle to aktuálně zatím budu sledovat, pokud se ta cena bude vyvíjet takhle, tak se samozřejmě tady někde budu snažit ještě chytit nějaký short, když to bude možný, ale na nižších timeframech, tady určitě nepojedu short na 4 hodině, ale spíš nějaká 15 prostě, když jakoby to nahodí nějakou tu příležitost. Když ne, tak ne, ale bylo by to za mě fajn. A pokud se dostaneme sem dolů, tak tady určitě budu chtít chytat ten long, který jsem tady zvýraznil, zaznačil. Takže tohle je aktuální plán, jak na ten graf tuhle chvíli nahlížím, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Co se týče high time frameu, tak jsem určitě bullish. Co se týče takhle těch hodinovek, patnáctek, nebo minutovek, hodinovek, tak tady je to za mě spíše bearish, protože tady otáčíme prostě ten trend směrem dolů. A je za mě zatím pravděpodobnější, že půjdeme dolů. Takže uvidíme. A to je za mě teda kompletně všecko dneska. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak dej like sem pod video, případně okomentuj nebo sdílej, aby se dostalo i těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej odběr, aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska bohužel červeným svíčkám. Zdar!